Komu mám tebe přinést? Zdali pak mou báseň lidé pochopí právě. Kdo bude pátrat, určitě pochopí. A ostatní, ti si alespoň připomenou krásnou českou řeč. Mateří duš. Mateří duš. Takové krásné slovo. Ale víš, Karle, jak se řekne mateří duška německy? Jak? Der Thymian. Mateří duš. Čech. Ten napíše. Sirupy po mně zůstaly. Ty přicházely každíčkého rána a matičku svou hledali. I zželelo se matce milých dítek, její duše se vrátila a vtěhla se v drobnolistý kvítek. Vyšla hvězda na kraj léta, vyšla hvězda na kraj léta, osvítila do půl světa. Nebyla to hvězda jasná. Mě svítí, což to asi může být. Dále jí ti však se bojí, hledíc tam a venku stojí. A co váhá a co stojí, v klembu patříc neustále, mizí bázeň za pohledem, zvědavost jí budí dále. A žena se béře před. Krok za krokem a vždy dále, mocněji to jít. Pokud to tak bude, tak jsem nežil nadarmo.